No to je v prdeli s tebou. Je to řekni, vole. No. Dobrý den, chtěl bych vám představit můj dnešní tým, který vyhraje dnešní závody. Je spojený tadyhle z těch oranžovou modrých, samozřejmě účastníků tohoto akce. A dopřejeme jim hodně štěstí. Ne, B tým, to je tvoje hra, holku, to je tvoje hra. To si představ tým. A samozřejmě poslední mohikán z našeho týmu, Buč. To je Buč? To je Buč. Tak je z vašeho týmu? No, ještě ne, ale mohla by být. Obší pozor. Jdem na to, chlapci. Projde příprava svých tejpků. Mezi ozuzenými koly. Máme znejdu tím kamerou, radši ne. Vzhledem k tomu, že Já mám stát, budu stát tady. se přes nás srazily hranice o několik metrů. No, když to ten odsad, co běžel první. To je foch proši, to je mazl, jedem! Go, go, go! To je ono, je ono! Výborný čas, jedem! Výborně, už jedem! Ale je to fakt dále. Ještě mluv. Tak jsem blízko, to je odsaď to. Máme dejbek, nikdo. Musí jít. Blízko to je. Já se úplně klepu. Jsem nervózní. Úplně nervózní jsem. Ne. Oši, v klidu, dáme si to. Ukažte jim první místo, kluci. Moc moc nelíbí, jo. Co toho slyší, já? Nenecháme se rozhodit. Dobrý, ještě to vedle. Dvojícíra. Jedem! Jedem! Dobře, Oši, dobře! Jdi! Dělej! Do píči, to ne. Rvi to tam, vole! Dobře, Kubo, rvi! No, jedem! Nevodo, dobře, Oši! Jedem. B muži. Ani se šla. Jak to má dělat? Dochází baterka. Kuba, posej se ústně, dochází baterka.